Čau, já jsem Mošna a vítám vás u třetího adventního dílu z Lamacraftu. Takže je tady společně teda se mnou Luky. Čau Luky. Čau, čau. A dneska vás tady bude provázet Luky, protože já na tom serveru teď moc dlouho nehraju. Teda moc často nehraju, takže on tady toho bude vědět víc než já. Jo, a doufám, že se vám líbí frajer Mošna. Ta hlavně stála hrozně moc úsilí. Takže, jep, je to na to bylky. Takže asi bych začal tady změny na spawnu. Asi největší změna, co se tady stala, tak je, že tady ten Peter s Davidem postavili nový kasino, shop, který mají rozestavený. Jo, takže, krom Petra, Davida, mě a toho. Počkej, já se jdu natěžit gunpowder. Tak můžeš dál. Pak asi, že ještě Peter s Davidem změnili kasino. Trošku. Jo, počkej, já jsem se tady všiml ještě teda nějaký fuj reklamní cedule. A tohle to byly ty ukazatele, kam kde co je? To nevadí. Chceš tu cedulku? Ne, to je dobrý. Já to dám do bedny a to. Ať se to potom někdo postaví. Mně se to tam třeba nelíbí zatím. Tak, můžeš pokračovat dál teda. Tak tady se ještě udělali nový kasino. Oh, sakra, tam jsem se dostal. Jo, dobrý. Jo, já jsem tě viděl lidního. Asi včera kolos? Tady stavěl David nový automat. Nevíš, jestli to kolo štěstí funguje? Funguje, ale nevyplácí výhry, vyplácí jenom hlínu. Aha, tak to nechce. Ono tady nefunguje skoro nic, jakoby. Jediný tohle to. Tak já to zkusím. To je teďka nový, to stavěl tam. Ty krásy, já mám jenom dvě bloky, no, tak to je blbý. No co budeš dělat, jo? Hop. Nice. Oh, dobrý. Oh, tak ok, tak už jsem vydělal. Takže v podstatě tykon můžu utratit někde 7 diabloků. Teda 7 diamantů. Ok, tak jdeme dál. Já nerad chodím vchodem, takže... Tady jsou nějaký schody, tak já jsem měl. Jo, a to mě připomíná, co se tě stalo s tvým kasinem. Jo, to jsem taky chtěl říct. Protože víš, jak jsem tady měl tu cestu. Jo, já to všimnu. No tak, Peter mě vlastně požádal, jestli si ji posunu a mě už by se to nehodilo do toho vlastně... Jasný, do té cesty, takže já to celý vlastně posunu o jedno tady to celý vlastně takhle tam k tomu směrem k hotelu. A jo. Tady ty panáčky já budu nějak muset přesunout. Tam toho tam asi nechám utopenýho. Jakože chudák úplně zešilel. Ale jináč jako všechno se posune vlastně. No. Tady už jsem to nějak trošku osvítil, aby se mi to nespawnovali mobové. Já bych měl mít tady někde, možná ten... Jo, hele, už jsem ho našel, ten Flint and Steel. A jeden, jo, to je vlastně 64 diamantů v jednom, dívej. Wop. To je drahý diamant. Tak mi ho vrať, prosím tě, to je dobrý. Tak, můžem teda asi dál? Jo. Nechceš raketky? Já mám raketky, v pohodě. Tak na tady máš jakože... Nejdech se, v pohodě. Nebo tě vezmu mečem. Chceš vidět moje zásoby gunpowderu? Ok, tak počkej. Tohle to je moje zásoba raketek. Jo, jo, to se ti dává. Ne, ty jsem si vycraftil. Jo, šikola. Ne, dal jsi mi. Máš to i ve videu v podstatě. O, oh, teď jsem měl drop. Jo, pak ještě tady novinka, že je tady úřad.
Jo, viděl jsem. Tam už jsem se byl podívat s dovolením. Takhle jsem to vyraboval. Já Takhle taky, jsem tam neboj, v vešel. pohodě. Tak, a tady jsem viděl, co... Že žádný dům nemám. Což je super teda. Ale potom tady mám teda nějaký ty smlouvy, kde tady mám vlastně tu creeper farmu svoji. Na to nejde vyskočit. Aha. A potom teda tady mám nějaký ten svůj M obchod. A potom kasino s tím hauzíkem. Teda... Jo, já se mu vrátím dveře. Tak tady pak samozřejmě proboha. Tak. Jo. Krásný kolo, Tady... že? Jo, super. Počkej, já bych se zaletěl ještě sem na hru podívat. Já jsem tam právě koukala a nic se tady nemění. Což je za mě docela škoda. Jo, ale žebříku to už je dost. Takže já bych se asi vydal k týmu kasinu. A nevíš, co je tady to s tím nedre? Nevím, ale myslím si, že někdo se tady připravuje na Nether Shop. Kdo, to nevím. Ok. Jo, viděl jsem, že máš doplněný tady ten Mythic Automat. Takže... Já ho určitě zkusím. Nice. Hledáš oranžový shulker box. Jo. Hledám oranžový shulker box. Nechceš mi něco vysvětlit? Jaká je šance, že na první diamant OK. Podívej se na ten shulker box, co je v něm. já to jenom ukážu takhle. A vidím tam jenom jako takhle dva diamantové bloky, jeden diamant, jeden iron ingot a jeden gold ingot, jo. Já ho teda otevřu, jo. No, ok. když se vezmu, počkej, já si uklidím všechny svoje drahé věci. Tady to není ten shulker box. Všechny. Joha, já jsem si ho položil sem. On je černý a nejde vidět. Takže, když se na to podívám, uklidím si takhle věci. Tak ty máš dobrý štěstí docela na poprvé, no. Když si uklidím takhle ty věci, tak abych viděl přesně kolik toho mám. Tak to mám 8 diabloků, 6 diamantů, 6 těch a jeden netherite ingot. Což není vůbec špatný. kolik je tam vůbec mythic bloků? Teda mythic shulkerů? My tam máme jenom jeden, protože zatím nemáme úplně netherite na to, aby jsme s ním mohli takhle, jako by ho tam Ale dávat tak ono tolik. to můžeš... Hele, tak já vám tady udělám dar a tady máte ten shulker box. No, děkujeme. Aspoň nemusíš dělat nový. Krafťák. Aha, vrací to sem plus. Já už se tam Odvádí vrátil. hopr pryč. Jo. Takže já si určitě vycraftím jeden diamantový blok, když mě to dovolí. Tak, a 4 diamanty utratím, minimálně. Jakože v každém tom mém teďko vánočním videu je gamble. A už je to nějaký rychlejší, nebo je to pořád stejně pomalý? Oh, okay. Tak ono podle toho, kolik tady je lidí. Jo, takže teď je to celkem rychlý. Aha, jo, protože se to jako by méně laguje. Okay. Hele, vy jste to znížili, tu cenu. Co myslíš? Vy jste snížili šanci to na diamanty? Hele, já jsem se k tomu, já jsem automaty vůbec neřeším. To Jo. je spíš Honzi starost, bo Mateho, takže nevím vůbec, Jo. jak to tady teďka je tady. Takže tady, když to nepíplo, tak jsem stejně nic nevyhrál, že? Aha, jo. To je scam. To je scam. To říkám pořád. Hele, můžu se Ale zeptat, co je stejně v na té... něm gamblíš. Můžu se zeptat, co je v té legendary hře? Hele, ani nevím upřímně. Dobře, tak to jdem zkusit. Možná hledá legendární výhru. No, už jsem vyhrál Mythic, takže... Hele, já si na to vezmu diamanty, který jsem vyhrál. Diamantový. To Co já mám nedopadne, dobře. za propadený štěstí? Are you sure about this? Jo, pohodě. Ono tady poslední dobou nikdo nehraje, tak aspoň někdo má radost z toho.
Vážně budu vyhrávat všechny ty čelky, tak se po sobě. Jo, jen tak mimo ty legendární jsou tři. Jo, teď jsem vyhrál modré. A zase modré. A červené, ok, tak už mám všechny barvy. Tak už mám všechny barvy. Já ty shulker boxy nechám, já nepotřebuji. Jo, to není špatná výhra. Pět dia. Potom nějaký nugetky. To je taky dobré. Ale v tom modrém... Aha. Tak už vím ten název, proč je to takovýhle. Já mám... No, no my jak scháníme ten netherite, tak my to kopem normálně krumpáčma, protože... Jo, aha, takže to je ono prostě postele... Jo. Ono postele, jakoby, určitě jsem nedal pod sebe a nezabil jsem si na to. Tak určitě. Badabum. Takže já bych teďkon asi letěl takhle ke spawnu, protože já už tady ani nic dalšího jako nevidím. Tak bych ještě vyzkoušel... Jakože tady ten automat. Můžeš jít za mnou, Luky? A jo, už jsem u tebe. Badabum. Simone, je, ty jsi sem připojil, je, jak se máš, ahoj. Dobře, můžeš se zeptat, co se tady do prdele děje? Nic, jdu k Petrovi a... jdu si zkusit vyhrát nějaký odměny u jeho automatu. Takže já házím jeden dia, hop. O, cože, to je nečekané, já jsem vyhrál jeden diablok. Tak jo, takže jsem právě viděl jeden diablok, jej. To je úplně na hovno. Je to cringe. Já vím, to měl být cringe. Dobrý, Luky, už to jsem v pohodě. Rád. Už se tam můžeš vrátit. To bylo fakt debilní. Petr, jdi si. No, co potřebuješ? Můžeš se zeptat, co to do prdele právě vy jste udělali? Kdyby jsi byl na serveru, tak jo, bys to věděl. Já už se to tam vrátil, už to rozdostavím. Jo, přikulka. Ach jo. Jak nečekané. A to se vyplatí. Takže já do teďka spíš zapálit teda poslední svíčku, teda vlastně poslední svíčku. A potom to video teda skončí. Au. A pak budeš ještě hrát, anebo ne? Já teď stahuju PS3 hry, protože jsem si stáhnul emulátor a docela mě to baví teď hrát prostě na PlayStationu, na Notesu. Takže jo, doufám, že se vám tohle video líbilo. Když tak chci pozdravit ještě takhle Šimona u konce videa a Lukyho, že tady natáčeli se mnou a netrefil jsem se. Teď? Taky ne. Do třetice všeho teď. Dobrého. Nice. A teď ti to zmokne. Jo. O ne, Petr se připojil. A počkej, vlastně co? Teď je to v pohodě, teď jsem nic neudělal. Takže líčky, pro dnešek to bude teda všechno. A... Které jednostně se sama loučí. Čus.